Já bych jenom rád upozornil, že součástí této ukázky je také vystoupení polského letectva. Právě teď vzlétají v obloze dva polské stroje Su-22. Jen pro doplnění, stroje Su-22, respektive dvojice těchto strojů, patří mezi víceúčelové letouny s měnitelnou geometrií křídel a patří mezi nadzvukové typy letounů. V reálné bojové činnosti se sice komplex 2K12 nestřetl s tímto protivníkem, ale v této simulované situaci bude dvojice Su-22 působit proti baterii FU. A nyní už můžete vidět v pravé části, blíže k vám, nabití odpalovacích zařízení jednou raketou pomocí nabíjecího přepravníku SIL-131. Tříčlenná osádka odpalovacího zařízení, kterou tvoří velitel, operátor a řidič, provede přípravu odpalovacího zařízení, provedení nabití. Ve stejný čas osádka nabíjecího přepravníku v počtu 2 osob, což je řidič a operátor, připraví k činnosti hydraulické rameno jeřábu, připojení rakety a přeložení na odpalovací zařízení. To jsou fungomotory. Bojové činnosti provádí řídící naváděcí relokátor celokruhové vyhledávání cílů až do vzdálenosti 70 km. Při použití optického kanálu na vzdálenost do 30 km. Po zjištění a rozpoznání cíle operátorem řídícího naváděcího relokátoru zahájí jeho sledování jedním ze 3 režimů. Režim sledování závisí na charakteru a typu cíle, povětrnostních podmínkách a způsobu odvetné činnosti protivníka. V tomto okamžiku se parametry cíle, zjištěné řídícím a naváděcím relokátorem, předávají kódovaně po rádiu do počítače v odpalovacím zařízení, který propočítá parametry nutné ke správnému navedení rakety na cíl a natáčí lafetu odpalovacího zařízení s raketami do bodu odpálení rakety. Poloha tohoto bodu se v závislosti na výšce, rychlosti a vzdálenosti cíle neustále mění. A proto se i poloha lafety s raketami mění. V okamžiku, který zabezpečuje největší pravděpodobnost střetnutí rakety s cílem, dojde na pokyn velitele radiolokátoru k odpálení rakety. Cíl se v tomto okamžiku nachází zhruba ve vzdálenosti 25 km od palebného postavení kompletu. Komplet 2K12 je schopen postřelovat jeden cíl až 2 raketami a zároveň zjišťovat a rozpoznávat další vzdušné cíle. Komplex 2K12 byl úspěšně nasazen v konfliktech a operacích druhé poloviny 20. století. Prvním válečným křestem byla Jomkypurská válka v roce 1973, kde velice překvapil izraelské piloty a dostal přezdívku 3 prsty smrti, a to podle 3 raket vtyčených k obloze. Dále byl úspěšně použit v Libanonu v roce 1982, v Libii v roce 1987, poté v Iráku během operace Pouštní bouře v 1991. roce a následně ve válce v Bosně a konfliktu v Srbsku a Kosovu. V uplynulých letech proběhla modernizace řídícího naváděcího relokátoru SURN-CZ. Nyní blíže k vám v pravé části ukázkové plochy můžete vidět úspěšné nabití odpalovacího zařízení jednou raketou 3M9 a odjezd
nabíjecího přepravníku. Rakety sledují cíle a natáčí se do směru do předběžného odpalu. Každá z raket má vlastní samonaváděcí relokační hlavici, která na základě kódovaných informací z řídícího naváděcího relokátoru reaguje na změnu polohy cíle. Nejmodernější zbraňový systém 25. protilotové raketové brigády ve Strakonicích je v současnosti švédské přenosné protilotové ve výzbroji jsou již od roku 2006 a za tu dobu se velvyšetřenci 252. protiletového raketového oddílu naučili dokonale ovládat a používat. V letošním roce se navíc jejich výcvik posouvá opět o velký kus dopředu. A to díky programu vývoje dálkově řízených terčů. Pořízením systému RB-70 získala armáda České republiky v roce 2006 zcela nové schopnosti v kategorii protiletadlových raketových kompletů krátkého dosahu, označovaných také Skype. Na rozdíl od většiny prostředků této kategorie jsou střely RB-70 naváděny pomocí laserového paprsku, což přináší řadu výhod, jako například vysokou odolnost vůči rušení, možnost měnit cíl záletu střely či možnost odpalu střely ještě před zachycením cíle. V závislosti na druhu střely činí dálkový dosah až 8 km a výškový dosah je 5 km. Obsluhu kompletu mají na starosti 3 vojáci. Stejně jako u jiných zbraňových systémů, i v tomto případě jsou ostré střelby nenahraditelnou zkušeností a přínosem pro jejich obsluhu. Který umožňuje výcvik zefektivnit, což dokládá i počet přibližně 800 až 1000 odpalů střel, které každý ze strakonických operátorů RB-70 na simulátoru každoročně uskuteční. Stále můžete vidět ukázku simulace boje protiletové raketové baterie KUB s dvojicí letounů Su-22. Letošních červnových ostrých střel 252. protiletadlového raketového oddílu, který se v případě systému RB-70 vůbec poprvé konali v politickém prostoru, konkrétně na střelnici Podloží, bylo praktické porovnání a ověření funkčních demonstrátorů dálkově řízených terčových letounů. Ty byly navrženy a vyrobeny podle prvotního zadání armády. Ještě něco málo k raketě 3M9 M3, která je na odpalovacích zařízeních. Jedná se o dvoustupňovou raketu s raketonáporovým motorem na tuhou pohonnou hmotu s přívodem kyslíku záletu atmosféry. Pro start a potřebné urychlení rakety se využívá standardní tuhá pohonná hmota, palivo plus vysvětšovadlo. Raketa tak získá maximální rychlost až 900 metrů za sekundu. Celková startovací hmotnost rakety je 600 kg. Navádění raket je uskutečňováno poloaktivním způsobem samonavedení s využitím modifikované metody proporcionálního zblížení.
optimalizující určitým způsobem proces navedení raket i na nízkoletící a manévrující cíle. Tak a právě odpalovací zařízení dostala pokyn převedení do pochodové polohy, přípravy k odjezdu a zahájení přesunu do místa skrytu. V reálu by se baterie přesunovala buď do záležního postavení, anebo do skrytu, kde by čekala na další úkoly.